Tragickou havárii přežilo pouze několik cestujících. 8 osob přežilo jako zázrakem. Jedinou věc, na kterou si doopravdy pamatuji, byl náraz jako po sešlápnutí brzdy. Pro jejich záchranu byla klíčová pomoc místních obyvatel. My jsme jim nemohli v jejich utrpení nikterak pomoci. Havárie letadla u Noiretable. Ve středu ve 20 hodin na CS History.